Dobrý den, srdečně vás zdravím. Kdo mě sleduje přes Facebook, možná si všimnul, že začínám nový projekt. Spočívá v nahrávání a následujícím publikování skladeb českých skladatelů 20. a 21. století pro sólovou flétnu. Je to velký projekt. Doufám, že se mě ho podaří realizovat, jak bych chtěla. Zatím mám v seznamu skladeb, který bych chtěla natočit, kolem 18 děl. Některé hrají již přes 20 let, některé musím koupit, protože ještě fyzicky nemám, neznám, pouze vím, že byly napsány. A velmi se na to těším. Videa už jsem začala nahrávat, něco jsem už vložila do YouTube loni, něco letos, něco předloni, že postupně se to tam začíná skládat. Audio jsem začala natáčet minulý týden. Začala jsem suito od Ivany Loudové, Léte od Sylvie Bodorové. A jedno z preludí a fůk Jana Nováka. Takže nahrávky už jsou nachystány, musím si ještě poslechnout, přeposlechnout a jestli by všechno v pořádku, tak je během nejbližších týdnů, nevím kdy, dám do internetu, kde budou k zakoupení. Kdo by měl nějaký dotaz ohledně skladeb, co se týče notového materiálu, můžu dát informace, co se týče hudebních vydavatelství, popřípadě kde jsem k notovému materiálu přišla. A to by bylo tak všechno. Budu se snažit, úmyslem by bylo i udělat víc reklamu celkově české hudbě, tudíž chtěla bych po publikování jednotlivých audionahrávek udělat zase nějaké takové video pro vás, kde bych představila hudebního skladatele. Některé známe, kdo nezná Sylvii Bodorovou, kdo nezná Sylvii Bodorovou, kdo nezná Jana Nováka, co se týče flétnistů, nebo Jindřicha Felda. Ale potom jsou jména méně známá, možno je to moje neznalost, ale jména méně známá, která podle mého názoru jsou velmi, jak bych řekla, důležitá. Aspoň po hudební stránce to, co napsali pro flétnu, obdivuji, se mně velmi líbí. Dopředu bych chtěla poděkovat Lukáši Somrovi, děkuji Lukáši, kterého jsem oslovila přes Facebook, protože jsem ho jako skladatele poznala přes Facebook a jeho hudba mě velmi oslovila, velmi se mně líbí. A jsem ho oslovila, jestli by nechtěl něco pro tento projekt napsat, takže už mám na pultu už mám jeho skladbu, která se jmenuje Septagram. Bude to tak 10 minut hudby, sedm krátkých skladeb. Velmi zábavné, aspoň podle pro mě je to něco nového. Takže bude se natáčet i tohle, abych se mu oplatila, tak co nejrychleji to nacvičím, abych dala to video, jestli ne v dubnu, tak začátek května do YouTube, abyste si to mohli poslechnout i vy a doufám, že se vám to bude líbit. Takže ještě jednou srdečně vás zdravím, sledujte mě, budu se snažit dělat cokoliv k propagaci české flétnové hudby. Toto je začátek, nevím, kdy to končí, kdy to skončí. Hudby pro flétnu je strašně moc, jedna je hezčí než druhá. A jestli se mě podaří do mého projektu zatáhnout nějakého kolegy, kamaráda, tak možná se mě podaří natočit i třeba něco s kytarou nebo s klavírem. Uvidíme. Zatím vás zdravím a mějte se pěkně. Naschledanou.